Děkujeme panu Gálovi. A kdo vystoupí další? Pan David Stulík, analytik think tanku evropské hodnoty a bývalý diplomat Evropské unie v Kyjevě. Má slovo, děkuji. Dobrý večer, vážení pánové a dámy, šanovní siábry, dorohy druzi. Je to poprvé, co takto vystupuju, už ne jako diplomat Evropské unie, tak nemám až takolik zkušeností, ale organizátoři mě poprosili, abych se s váma podělil o názory, co si myslím, nebo co si myslí experti, odborníci, co se teď kolem Běloruska může stát a co se kolem Běloruska může dít, a to v takovém trojúhelníku. Bělorusko, my, EU, Západ a Rusko. První věc, velice dobrá zpráva, pozitivní zpráva a nejdůležitější zpráva. Jsme svědky historického momentu, kdy se běloruští občané probudili z letargie, která trvala od rozpadu Sovětského svazu, a konečně se začali upírat o svá práva. A dalo by se říct, že de facto následují ty procesy, které se uskutečnily v sousedních zemích, především v Ukrajině. A je to opravdu velice těžká podívaná na televizi a v Kyjevě jsem to zažil osobně, jsem to viděl na vlastní oči, vidět tu odhodlanost a tu prostě, to se těžko dá popsat, tu možná než zoufalost, ale říkám odhodlanost, jít a opravdu obětovat to nejcennější, co člověk má, lidský život, a z toho mrazí v zádech. A z toho opravdu my, Evropané, kteří si žijeme v dobrobytu, bychom si měli vzít své lekce. To je ta nejlepší zpráva, že Bělorusko se konečně vydalo na, možná se vydalo na správnou cestu, je tu šance. Teď už méně pozitivní zprávy. Střednědobě a dlouhodobě, jak jsem říkal, Bělorusko má šanci, podotýkám, má šanci se stát moderní zemí, která patří do evropské rodiny, kde je vytvořen nový politický národ s novou politickou identitou. Ale jak říkám, je to šance. Proč je to šance? Protože je tu ten třetí, Rusko, prezident Putin. A to je ta věc, která nás všechny tady asi bude možná nejvíce zajímat. Protože úspěch Běloruska po úspěchu Ukrajiny představuje smrtelné nebezpečí pro ruský režim. Protože to, co se dneska děje, v Minsku, v Hrodno, Mohilově, Vitebsku a v dalších zemích, se jednou může dít i v ruských městech. Možná to nepřijde ze západu, možná to přijde z východu, ze Sibiře, z Chabarovska, uvidíme. Je mnoho expertů, kteří dnes spekulují, jakou variantu, jaký scénář si vybere prezident Putin. On jich má skutečně hodně, ale to nejdůležitější a možná to nejhorší zpráva je, že on jich má opravdu hodně a je to skoro situace, kdy každý los vyhrává. Ale podotýkám, krátkodobě, protože jakákoliv varianta dalšího vývoje v Bělorusku je taková, na kterou je prezident Putin a jeho soudruzi a soukmenovci ze služeb, na kterou jsou dobře připraveni. A my, Západ, Evropa, EU i Česká republika, bohužel teď jsme spíš ti pasivní diváci, kteří to sledují, a nejsme schopni a nemáme ani pořádné instrumenty, jak to ovlivnit. Proto není důležité, jaký scénář vybere prezident Putin, důležité je to, že bohužel má hodně dobrých karet v rukávu. Ale jak jsem říkal, je to jenom krátkodobá věc. A zde je velice, bych řekl, inspirujícím příkladem Ukrajina, kterou znám velice dobře, odkud jsem se loni vrátil, kde také v roce, porovnal bych to s rokem 2004, kdy také došlo k sfalšování voleb a kdy Ukrajinci vyšli do ulic, aby bojovali za to, aby jejich hlas měl tu váhu a byl uznaný. Já bych proto, nemám rád porovnání, ale proto bych Bělorusko porovnal s Ukrajinou s rokem 2004. A na rozdíl tady od Prahy, v běloruských městech nevidíte
vlajku EU nevidíte evropské vlajky. Ale to nevadí. V Ukrajině v roce 2004 taky jich nebylo moc a za 10 let jsme viděli, k čemu došlo. A proto je pro nás, jak jsem říkal, důležité, že v Bělorusku se rozhoduje o svobodě a prosperitě nejen Bělorusů, ale i nás, Poláků, Baltů a Ukrajinců. A cesta Běloruska k té demokracii bude opravdu velice složitá. Jeho, řekl bych, životně důležitá provázanost s Ruskem, levné dotace, kredity z Ruska, průnik ruských sítí agentů vlivu v běloruských instituciích, strukturách, to vše bude pro Bělorusko ohromným břemenem. Ale ostatní si tím prošli. Ztratili sovětský, potažmo ruský trh, ať už to třeba byla Litva, ať už to třeba byla Ukrajina v roce 2014. Bude těžko, bude opravdu těžké překonat tu závislost na Rusku a odejít z jeho obejmutí, které je tak silné. Ale jak jsem říkal, je to nejenom o běloruské svobodě, ale je to i o naší svobodě. V Bělorusku se dnes rozhoduje i o nás. A proto jsem rád, že je nás tady tolik, kdo si to uvědomuje a přišel podpořit Bělorusy v tomto boji. Protože když by se to nepovedlo Bělorusku v Ukrajině, tak potom máme problém i my, střední Evropa. A proto, aspoň na lidské individuální úrovni, se snažíme ukazovat Bělorusům maximální individuální podporu, solidaritu. Ať ví, že i v České republice na ně myslíme a že jim držíme palce. A já doufám, že Evropská unie a Západ postupem času začne pracovat na nějaké střednědobé a dlouhodobé strategii, aby jsme jednou byli s Běloruskem v jedné rodině. Žive Belarus!